Najít místo s přirozenou tmou neovlivněnou umělým osvětlením, ze kterého by bylo možné pozorovat noční oblohu plnou hvězd, je v dnešní době čím dál těžší. V České republice se jedno takové místo nachází v Jizerských horách v osadě Jizerka. Je to oblast, která má 75 km čtverečních, je česko-polská, byla dokonce první na světě, která byla přeshraniční, byla vyhlášena 4. listopadu 2009. Je to vlastně první případ vůbec v České republice, kdy se nad ochranou toho nočního životního prostředí a také té tmavé oblohy sešly nejenom astronomové, ale zároveň třeba ochránci přírody nebo Lesy České republiky. Právě astronomové už několik let Jizerku v rámci svého astronomického dnu pravidelně navštěvují a pomocí profesionálních dalekohledů oblast tmavé oblohy ukazují veřejnosti. I když počasí pro pozorování hvězd z počátku dne nebylo dobré, v podvečer se na Jizerce vyjasnilo a ukázalo se i slunce. Slunce je teď v době maxima sluneční činnosti v rámci takové té 11-leté periody, takže na slunci je velké množství slunečních skvrn, je tam i skvrna, která je vidět očima, pokud se na ní podíváme, nebo na slunce se podíváme přes sluneční filtr. A navíc slunce je teď velmi aktivní, je tam jedna erupce za druhou, takže na slunci bylo co pozorovat. Po západu slunce se na jizerské obloze ukázaly planety. Kromě měsíce návštěvníci mohli vidět Venuši, Merkur, Jupiter, ale i Saturn a později v noci po západu měsíce se těm nejvytrvalejším ukázala i jarní souhvězdí. V naprosto neporušeném nočním životním prostředí můžeme vidět 3000 hvězd pouhým okem bez dalekohledu. Když to vezmeme od východu na západ, to budeme počítat. Ve městech je to 40, 100 v těch velkých městech, čili v Praze. Tady jsme na 1900, čili je vidět, že ta obloha je velmi kvalitní, ale bohužel na území České republiky už to neporušenou oblohu nějakým světelným znečištěním prostě nenajdeme. Po vzoru jizerské oblasti tmavé oblohy se v nedávné době povedlo na území České republiky a Slovenska vyhlásit druhou takzvanou Beskydskou oblast tmavé oblohy. Má rozlohu 308 km čtverečních a najdete ji v moravskoslezských Beskydech u obce Staré Hamry. Jednou z jejich zakládajících institucí byla i Česká astronomická společnost, která patří mezi společnosti sdružené v Radě vědeckých společností při Akademii věd.